mnoha zemích světa patří aristokraté mezi celebrity. Téměř každý jejich pohyb neunikne pozornosti tisku. A nejen bulvárního. U nás je ale moc neznáme. Je to hořký důsledek perzekuce z časů komunistické totality, kdy českým aristokratům byly vyvlastněny jejich rodinné statky, mnozí emigrovali a ti, co zůstali, skončili často ve vězení nebo přežívali v potupných životních podmínkách. Je na čase tento dluh splatit. Maria, František, Jan Emanuel, Silvestr Alfons, hrabě Kinský z Vchynic a Tetova. Když se vysloví jméno Nosticů, většině lidí se vybaví stavovské, dříve Nosticovo divadlo. To nechal na své náklady vybudovat v 18. století významný předek rodu František Antonín hrabě Nosticů. O něm a o mnoha dalších potomcích slavného rodu si budeme dneska vyprávět. Umíš ty všechny svoje jména? No jasně. Tak Matilda, Maria, Anna, Coletta, Karolina, Margareta, Massimiliana. Máš víc křestních jmen, nebo jsi jen Dominik? Ne, mám jich víc. A znáš je? Ano, vím, že druhé jméno je vždycky Maria. Takže i u mě. A pak myslím po dědečkovi a kmotrech, takže to je Franz Georg a Johannes. A to je všechno, myslím. To si sáles. Historie rodu samozřejmě sahá do daleko vzdálenějších časů, než je doba založení Nostického divadla. První písemná zmínka je datována rokem 1280. A mezi praprapředky po Přeslici patří i královský pár Jan Lucemburský a Eliška Přemyslovna. Jejich potomky jsou ovšem i další významné české aristokratické rody, o kterých si vyprávíme v našem putování za modrou krví. Například Kinští, Schwarzenbergové, Černinové, Lobkovicové, Štenbergové. Matilda Maria Anna Kolet, Karolina Margareta Maximiliana, rozená komtesa Nosticová Rýnek, provdaná Kvajoty. Jseš Nosticová. Ano. Všeobecně se o tom ví. Ale nejvíc je tvoje jméno spojeno s místem, kde právě sedíme. Nostické divadlo. To je přímá linie? To je přímá linie. Přímá linie. Ano. Přímá linie. Tady se spojíme ty jsi přímý potomek zakladatele tohoto ano. divadla. Ano. Stavovské divadlo, dříve Nosticovo, nechal postavit osvícený vlastenec František Antonín hrabě Nosticů Rýnek. Stavba trvala pouhé 2 roky. První premiéra tu byla 21. dubna roku 1783. Hrabě Nosticů si ale už předtím pronajal dřevěné divadlo v nedalekých Kotcích. Tam proběhla třeba česká premiéra Mozartovy opery Únos ze Serailu. Tehdy ještě Praha neměla tušení, jak si ji mistr Mozart jednou zamiluje. Velikou slávu zažilo Nostické divadlo 20. ledna 1787. roku. Tehdy tu vystoupil sám Wolfgang Amadeus Mozart, aby osobně dirigoval pražskou premiéru své opery Figarova svatba. Nadšení Pražanů neznalo mezí. To skladatele natolik dojalo, že se rozhodl složit pro Prahu úplně novou operu Dona Giovanniho. Světovou premiéru v říjnu téhož roku tu opět dirigoval sám mistr. Mozartovy opery proslavily Nostické divadlo po celém kulturním světě a je jediným dosud existujícím divadlem, kde Mozart působil. Není proto divu, že právě zde se natáčel slavný oscarový film Miloše Formana Amadeus. Máš české občanství, nebo ano. Jaký máš občanství? Ano. České občanství. Ano. Jsem si tady narodila. 36, otec byl Čech. Kde jsi prožila začátek svého života? Já jsem si narodila v zámku v Planý, protože mami nešla do nemocnice.
Všichni 5 jsme si narodili v zámku a žili jsme v Planí. Až do roku 48. 18. červen 48. Já to vidím jak dneska. Strašně. Husí, jak se to řekne? Gänsehaut. Husí kůže. Husí kůže, jo. A furt vidím přede mnou otec, který mával. Jo, vy jste... To bylo strašně. My jsme odešli, protože ten československý stát nabídl otce, nebo říkal otec, že kdyby se rozvedl, může zůstat z těch 5 dětí. Ale ta Němka musí pryč. Aha. Tak otec přišel domů a říkal, teďka pakujeme. Ono jim to zničilo, trvalo to 10 let. Říkali mě 3 lékaři, že neměl nic, byl to silný, zdravý člověk. Ale tohleto, že odcházel, šel pryč od té svůj země, tomu úplně zničilo. To jsem nevěděl, že to bylo takovýhle... On měl 60, když zemřel, já teďka mám 80, rozumíš? Zámek v Plané u Mariánských Lázní stojí na místě někdejšího gotického hradu ze 13. století. V polovině 16. století ho nechali Šlikové přestavět renesančně, pak prošel barokní úpravou. Od roku 1822. patřil rodu Nosticů. Po jejich vyhnání ze země se tu usadila pohraniční stráž. Ty máš klíč. A dovnitř, komu to patří? A kdo to má teďka? Já nevím, jestli to má nějaký ten pan Čermák nebo kdo, nevím. Já chci pryč. OK. Jdeme na kávu, děti. Nešvondlím úplně. Ne. Už ne. Jenom jedna otázka. Vy jste bydleli v této části? Ano. Tady, jo? Babička bydlela v druhé. Já chci pryč. To je tak strašně, jak to teďka vypadá. Je to hůř a hůř. Každý raz hůř. Tak pojedeme na kávu. Prosím. Já si jenom mrknu sám kousek, jo? Abych to viděl. Okay. Po sametové revoluci paní Matilda neúspěšně žádala o restituci a zámek, který je od roku 1958 chráněn jako kulturní památka České republiky, stát prodal. Vystřídalo se tu několik majitelů. Jeden měl i sídlo v Karibiku. A zámek víc a víc chátrá. Kvůli exekuci je opakovaně nabízen v dražbě. Až se jednou objeví zpráva, že spadl nebo vyhořel, nikoho to už asi nepřekvapí. Tak jste dělali celou tu cestu jenom vidět tu ruinu? Asi není možno. Zaplať pámu, že otec to nevidí. Tady si prohlížíme katalog z výstavy, která je z obrázku sestry tvého otce. Tohle to je ta teta. To je ta, co to malovala, jo? Tady je obráz Madonna, pro který jsem seděla
Každý raz, že jsem přišla ze školy, jsem musela sedět pro to. Jo, ty jsi seděla modelem. No, já jsem tam, každý raz, že jsem přišla zpátky ze školy, jsem musela tam sedět. A to bylo v Planý? To bylo v Planý. My jsme měli můj pokoj, bratři a sestra, my jsme bydleli v Novým. Bylo to světlý, bílý, mobiliář byl bílý, co si pamatuju, ale už je to tak dávno. Si pamatuju, že jsem musela dělat furt nějaké úkoly. Já jsem neměla rád školu, musím říct, od začátku do konce. No jo, ale nedala se nic dělat. Každý člověk musí do školy. Zveme vás teď na okružní let nad dalšími památkami rodu Nosticů. Kousek za Prahou ve Štěříně na místě nádherného barokního zámku stávala tvrz. A roku 1562. tu nocoval císař Maxmilián II. Cestou do Prahy na korunovaci českým králem. V 19. století koupil panství Štěřín hrabě Nostit Rýnek a zámek ještě zkrášlil. O půl století později ho koupil průmyslník Ringhofer. Na přelomu našeho tisíciletí se tu pořádala výjezdní zasedání české vlády. A jméno zámku bylo spojeno i s nejednou politickou aférou. Zámek v Měšicích nechal zbudovat František Antonín Nostit Rýnek v druhé polovině 18. století jako hlavní sídlo rodu. A protože byl přítelem pokroku, nechal na budově vstyčit první hromosvod v Čechách. Je to modernější varianta podle návrhu Benjamina Franklina. Dodnes je prý funkční. Roku 1948. tady Antonín Zápotocký osobně zahájil činnost Ústřední školy revolučního odborového hnutí. Zámecká kapele byla takzvaně přepatrována. Později se ze zámku stala nemocnice. Věřila jsi, že se někdy vrátíš sem domů? Ne. Já jsem to neviděla. Já jsem takový tvrdý antikomunist. Ne. Kdy jsi vlastně poprvé přijela po tom roce 48 zase do Československa? 90 na pouť u svatý Anny. Když jsem byla v Římě, tak jsem si seděla do té můj džíp a jsem šla. A klepalo mě nohy. Přišla jsem na tu hranici, jsem řekla, no teďka, co se bude stát? Jsem byla úplně mokrá. Ten si veze ten pás, kouká se na to, kouká se na mě, kouká se zase na ten pás. Já jsem byla hotová. A potom se kouká na mě a říká, vítáme vás doma. No já ti řeknu to, jo. To byly slzy. To je hezký, když tě přivítají po tolika letech a řeknou, vítáme vás doma. A když jsem dorazila do Prahy poprvé, tak mám auto plno, šaty, marmeláda, já nevím co. Plno. Jdu do garáž Národního divadla. Tam stojí ten pán v budce. Já řeknu, hele, já vidím, že to tady máte všechno plno, ale já mám ten auto tak plno. Já se jmenuji Nosticová. Ten skočil z ty budce, vzal mě na ruku. Říká, vy jste Nosticová? No dejte ten vůz přede mnou, já to budu hlídat celou noc. Tak já jsem furt měla takovýhle, víš, patřím sem, nedá se nic dělat. Patříš sem. Je tady kus tvýho života. Ale aspoň tohle to opravili, tohle to bylo všechno. Tohle to je dědeček. Ona je tady, prababička, tady je pradědeček. Teďka chci tady postavit ještě
nějaký kříž nebo něco, nějaký kámen pro otec. Protože mu zničili hrob v Rakousku. To je strašné. Kdyby se to stalo u nás, tady v Čechách, bych řekla, no jo. Ale v Rakousku, že mu zničí hrob, no to. Protože nenarodil se tam. Tak ztratil domov, nemá ani hrob. Tak to vypadá tak. Tak tohle to mě patří. No. Rozumíš? Vidíš. Mně patří všechno a hrobka mě nepatří. Tobě nepatří nic a hrobka ti patří. Kde jsi víc doma? Tady anebo v Itálii? Já jsem odtud. Takže nedá tady. se nic dělat. Je to zajímavé, že ta moje sestra, když mluví odtud, tak řekne ta tvoje země. Ona odtud není. I když se tady narodila, i když měla jenom 3, když jsme odešli, ale není to její země. I to mě zajímá. Já to vůbec nepochopím. U vás doma si mluvila německy nebo česky? Nebo obojí? Oba jazyky. Nejvíc anglicky. Český v salon moc ne, protože mami to neuměla. A ve škole? Ve škole česky. To byla česká škola. Takže ty jsi mluvila od narození česky? Ano. A... Jenomže jsem to zapomněla. Kolik jsem měla, když jsem přišla zpátky? Už jsi byla dospělá? 48, už jsem byla dospělá. 48, přišla jsem zpátky 90. Odčenáš jsem uměla, tak se odčenáš, tady vůbec nic neděláš. Počítat jsem uměla, peníze nemám, tak to taky ne. Já jsem slyšel, že tvoje čeština se tříbila v hospodě. Tak ahoj. Dobrý den, dobrý den, dobrý den. No kluci, jak se máte? Jde to? Hezky. Já tady mám rande s Kinským. Jsme se sešli v škole tvý češtiny. Ano, prosím. Děkuju. Díky. No, česky tě naučili, ale pít pivo bys mohla rychleji. Tady bylo to místo, kde jsi se učila česky. Tam vzadu. Jo, vzadu. Jo, ty jsi chodila pod parohy. Tady jsem se to naučila. Tak pak rozumím všem těm výrazům, který říkáš. Hrabal to měl do 4, já jsem to měla od 4. My jsme tady žili věci. Ježišmarja. Kdo by to kdy řekl, že Matilda od 5 do půlnoci seděla v hospodě? Matilda Nosticová se provdala roku 1970. za Maria Kvajotyho. V diplomatických službách spolu objeli celou zeměkouli. Žili ve Vídni, v Londýně, Tokiu a Oslu, na Islandu i v Ománu. Ještě přednedávnem byl pan Kvajoty velvyslancem suverénního řádu maltéských rytířů v Praze. Dnes žije paní Matilda střídavě v Čechách a v Itálii. A s humorem dodává, že doma se nejvíc cítí v autě. Tvůj manžel je diplomat, Ital. Je šlechtického původu, nebo ne? Oni to zničili v Itálii, tak je to jak v Rakousku, ale každý zná ten jméno, tak já přesně nevím. Francie mě to úplně fuk, to je to. Ale on je tak brilantní, ten je, jak se to řekne, walking encyclopedie. Chodící encyklopedie. Chodící encyklopedie, umí 16 jazyk, je zajímavý. Tak je úplně
jedno, jestli je nebo není. Vůbec. Ano, od něho jsem poprvé ve svém životě slyšel, že mu čeština připomínala japonštinu. A tak se tu češtinu naučil. Že? Ale cestovala si vlastně potom víceméně jako manželka diplomata po celém světě. Ano. My jsme začínali, to bylo strašně, začínali jsme v Moskvě. Mami seděla v salonu, plakala. Ta moje dcera musí do Ruska. Říkala, mami, neboj, já mám diplomatický pás. Já ti řeknu, že s tím diplomatickým pasem jsem spala 2 roky a 8 měsíc. Ta uklízečka, kuchařka, co dělala všechno, byl to malý byt, tak stačila jedna, ta mě řekla, že nesmím dělat nic čtvrtek, protože čtvrtek musí dát raport, jak se řekne. No, raport každý rozumí. Jo. Jestli bych nemohla někdy nechat nějaký dopis nebo něco, protože ona nemá nic, co by mohla říct na nás. Jsme ve Stadicích. Odtud pocházel Přemysl Oráč, mytický zakladatel rodu Přemyslovců. Sem pro něj dorazilo poselstvo kněžny Libuše. A co mají Nosticové společného se Stadicemi? Nejen, že jsou potomky Přemyslovců, ale nechali postavit i tento pomník roku 1841. Sokolov, nostické sídlo od 17. století. Jan Hartvík Nostic tehdy nechal zámek poničený 30letou válkou obnovit. Po roce 1945 tu krátce sídlila armáda americká, potom dlouho armáda česká. Její vojáci se nerozpakovali přitopit si zámeckým nábytkem či vzácnými knihami. Dnes je to muzeum. U nás na Sokolovském zámku máme takovou legendu o nevěrné paní hraběnce a zhrzeném panu hraběti. Po jednom lovu, když přijeli ze svého sídla v nedalekých Jindřichovicích ze zámečku sem do Sokolova na své sídlo, tak se na nádvoří pan hrabě dozvěděl o nevěře své ženy, která se mu spustila s mladým švarným myslivcem. V tu chvíli ho pojal takový vztek, že vytáhl svůj lovecký tesák, vytáhl a mrštil jim proti střeše této věže, tam dodneska je tam zabodlý. Musela to být veliká síla toho vzteku, že hodil do takové výšky. Je to teda legenda a jak to bylo dál, nikdo neví, snad pan hrabě svojí manželce odpustil. Bývalý sokolovský kapucínský klášter, který na konci 17. století zakládal hrabě Nostit, byl roku 1950. násilně uzavřen státní bezpečností. Kapucíni byli internováni. Klášter pak postupně devastovala armáda a těžba uhlí. Kostel sloužil jako sklad. Krypta kostela, kde jsou uloženy ostatky Nosticů a kapucínů, se stala terčem vandalů a zlodějů. Mnohé ostatky vysypali a části krypty zbořili. V novém tisíciletí radní města Sokolova nechali kryptu opravit a znovu vysvětit a z klášterního kostela vzniklo kulturní centrum. Ty máš i nějaký takový jako vnitřní pocit, že si říkala tvůj prapředek Jan Lucemburský. To řeknu novinářům vždycky. Oni se ptají, proč to dělá. Řeknu, no ten sedí tam nahoře, to byl váš král, nevědomý. I otec měl strašně silný brýle, když se někdo ptal, který číslo je dioptrin, tak říkal, no příští číslo je slepý. Aha. Maminka šla číst nevědomým do nemocnice, babička Lobkovic taky. Jo. Z rodiny si přijala a táhneš tuhle tradici dál. Přejdeš ten přechod s vakací a půjdeš dalších 40 metrů rovně a hledáš schody do metra dolů. Už přes 20 let pomáhá paní Matilda nevidomým. Založila nadační fond Matilda, který usiluje, aby se nevidomí co nejvíce mohli zařadit do běžného života. K tomu jim pomáhají třeba speciálně cvičení psy. Kde jsme teď? Teďka jsme v kancelář ředitele nadace Matilda. Já přímo kancelář nemám, ale ředitel tady má kancelář a on mě to půjčí někde.
Aha. A prosím tě, tady na zdi, to jsou... Tady na zdi jsou ty první 2 kalendáře, když jsme to začínali. Samé osobnosti. Jo. Kolik psů už jste vycvičili? No, já jenom vím, že minulý rok jsme předali 13. Jak dlouho se cvičí takový pes? Cvičí se mezi 6 a 8 měsíc. To záleží na ten pes, jestli je chytrý, a nebo ne. Jestli je trošku pomalejší. Teďka záleží na to, je to nutně hledám, rodiny. Ten pes musí do normální rodinu na rok, kde se naučí nečůrat na koberec, jezdit na šňůru, chodit do obchod, do restaurace, etc. Tak to teďka hledáme, protože 6 už jsou placení, už mají místo, ale 2 ještě hledám rodinu, která by si ho vzala. A to jsou rodiny, které si na rok vemou psa a pak jim ho vemeš? A není jim smutno? Nemyslím těm psům, ale i těm lidem. Mám člověk, který to už dělal 22krát. Tak ten první pes taky plakal. Ale pomalu. Lidi se naučí, že dělají vážně něco strašně důležitý. Když mi dáš psa krásného na rok a já ti ho mám po roce dát, ani by mě nenapadlo ti ho vrátit. Co musí takový cvičený, dobře vycvičený pes umět? Je to nejvíc ty věci, co jsou na ulici, kde ten nevidomý by mohl padnout, tak ten pes se zastaví. Když musíš jednu stranu na druhou stranu, tak ten pes tě vede. Ale jsou mnohem víc věcí, co ten pes musí umět. Ty umíš vycvičit psa na to, že vidí červenou a pak, když je zelená, tak se rozejde, když je na přechodu? Jsou psi, kteří to umí, ale normálně pes je farplus, čili nevidí barvoslepý. Barvoslepý, jo. Jeden z majitelů sokolovského panství byl i František Antonín Nostic, byl mimo jiné i průkopníkem ve zdravotnictví, nechal svoje všechny 4 děti očkovat proti pravým neštovicím, smrtelnou nemocí v té době. Očkovalo se sušeným hnisem z pravých neštovic, nebylo to tak jednoduché, protože ty děti byly v průběhu i slabší infekce, infekční, takže se muselo dávat velký pozor. Vítejte ve Vídni. Na rozdíl od jiných českých aristokratických rodin, tu Nosticové svůj palác neměli. A přesto jsme se sem vydali. Čeká nás tady totiž další zástupce rodu. Právník, hudebník, umělecký manažer a majitel známého vídeňského artklubu. Dominik Nostic. Jsem rád, že se s tebou mohu pozdravit na tvém vodním zámku. Ano, malý příjemný pavilon. Krásné prostředí na práci. Prosím tě, řekni mi, ale co je tohle za dům? No, to je vlastně velkolepý vynález mého tchána, který se posledních 20 let zabýval tím, jak se dá postavit dům tak trochu revolučně. A aby přitom zdobil okolí. Je to trošku jako model Lego z různých materiálů. A může se tak sestavit obytný dům, obchod, sklady, kanceláře a tak. Přesně.
Dominik Maria Franz Georg Johannes, hrabě Nostitz Hrýnek. A jak jsi spřízněný s Matildou Nostitz? Ona je sestřenice mého otce. Je sestřenice, to znamená, že je tvoje teta. Přesně tak. Ta známá, skvělá teta Mininy. Já jsem ji jako dítě velice miloval. Miluju ji dodnes, ale vzpomínám si, že vždycky, když byla ve Vídni, chodili jsme s ní nakupovat hračky a pak se mi vždycky líbil její hlas. Je prostě skvělá osobnost a vždycky mě inspirovala. To je pravda, protože ona je jako dynamo. Dynamo a pak vnímám to jako takovou inspiraci elegance, řekl bych. A to, co teď hledáme, je, jak jsi spřízněný s Matildou. Tady je nějak Karel, narozený v Praze. A jeho dcera je Matilda. A tenhle Karel měl další děti, tedy Marii a Georga. A to je tvůj dědeček. Jo. Ty ses narodil kdy a kde? Narodil jsem se ve Vídni v listopadu 1973. 16. listopadu. To znamená, že si celý svůj život prožil tady, ve Vídni. Víceméně ano. Doma jsi tady. Doma jsem tady. Byl jsi už někdy v Čechách, nebo jezdíš do Česka často? Často ne, ale občas jsem tam byl. Ať už v Praze, nebo na různých jiných místech se někdy objevím. To znamená, že znáš Čechy. Byl jsi někdy na tom místě, odkud pocházíš, kde je ten zámek Planát, tak se to tam jmenuje? Ano, myslím, že tak před 20 lety jsme tam jednou byli. Na konci roku 89 nebo 90. Už je to taky dlouho. Udělali jsme si takovou cestu kolem Plané, Mariánských lázní a tak. Bylo to opravdu moc hezké, nádherné okolí, krásné dojmy. Jo. Buď rád, že jsi to neviděl teď. Vzpomínka na zámek Nosticů v Plané přináší chvíli na malé zamyšlení. Za časů totality byla všechna sídla šlechticů zestátněna. Dobře po výtce dopadly ty hrady a zámky, které se udržovaly jako turistické atrakce. Horší už to bylo v objektech, kam se nastěhovaly sklady, výzkumné ústavy nebo třeba armáda. Po sametové revoluci mnohé aristokratické rodiny získaly své domy zpět. Do ruin a popela vrátili nový život. I za cenu ekonomické sebevraždy, jak vtipně říkával Josef hrabě Kinský. Ale jsou to přece rodné domy a je zděděnou povinností je udržovat. O tom vypráví třeba zámky Kinských, Lobkoviců, Šternbergů, Černínů. Ten Nostický vyprávět nemůže. Bylo například pro tvé rodiče důležité, aby tvoje žena byla šlechtického původu? Nebo jim to bylo úplně jedno a důležité je, že ji miluješ a že tedy vznikne nádherné manželství? No ano, myslím, že je to vždycky důležité, že člověk najde lásku. Myslím, že to si člověk pro své děti přeje. Má tvoje žena šlechtický původ, nebo ne? Ne, ale... Moje taky ne. Nemusí to tak být, řekl bych. A tvoje rodiče? A tvoje matka je, jak říkávali tetičky, ona je, jak se říká, rozená? No, ona se jmenuje von Liebe, jako láska, z lásky. To je ale nádherné. Naprosto elegantní. Don't take the sugar from the cake. Don't stop the stroll, don't hesitate. See them afternoons of happy days.
Jak tak koukám, vypadá to trochu jako, že jsme někde v krámě. Ano, on to byl krám. I se to tu vlastně jmenuje krám. A my jsme uprostřed, v srdci Josefstadtu, to je nejmenší obvod ve Vídni, a tady mám už 15 let takový art room, umělecký prostor, takový salon alternativního umění, kam každý čtvrtek zveme mezinárodní nebo domácí umělce, vědce, lidi všeho druhu. A vždycky je tu takové představení, přehlídka, rozhovor, koncert, všechny formy dohromady. Nejsou to tedy vždycky jen umělci, jsou to i takoví úžasní lidé, vědci z Harvardu, nebo lidi, kteří získali Oscara. Minulý rok tu byl irský umělec, který hraje i v Royal Albert Hall, a Obama ho pozval, aby hrál v Bílém domě. Jsou to lidé, kteří hrají úplně na jiných jevištích a tady hrají na tom nejmenším prostoru. Taky tu například hrál Glenn Hansard. Jo, ten je známý. No, ten tu taky hrál se svou Markétou. S tou svou děravou kytarou? No, přesně, na tu už jsem taky hrál. A ty jsi muzikant, nebo? To taky, teda studoval jsem filozofii a práva, ale vždycky jsem předtím dělal i muziku. Slyšel jsem, že jsi dokonce hrál na ulici, pouliční muzikant? Jo, na ulici, tak říkajíc, se to člověk vždycky naučí. Já jsem vlastně podnikl cestu Evropou a přitom jsem v Paříži, Londýně, Římě, Amsterdamu vždycky hrál na ulici. Na velkých místech, někdy před 300 lidmi. Tím jsem si vždycky vydělal dobré peníze, franky, liry, to ještě nebylo euro. Musel jsem to pak vždycky vyměnit, ale bylo to hodně peněz, to bylo dobrý. A nebo zas jinde v Paříži na Montmartru v malé uličce. Hraješ celý den a máš v kufříku 5 franků. Ale tam jde zas o tu akustiku, nebo někdo přijde a pozve tě na palačinku. Prostě každý den jako cestovní deník. Hezké zkušenosti. Super setkávání. A co tomu říkala rodina, když si táhl světem jako pouliční muzikant? No, blbý bylo, že na začátku nevěděli, že jsem pryč. To bylo na konci školy a... Ty jsi zmizel? Já jsem zmizel. Normálně jsem jel na konec metra, pak jsem stál u nájezdu na dálnice. Před 20 lety se dalo ještě dobře stopovat. A pak jsem se dostal až do Paříže a pak to šlo rychle dál a dál. A jak ses pak poprvé ohlásil? Myslím, že tak po 4 týdnech jsem napsal pohled. Teď, když má člověk sám děti, vidí, jak to bylo bláznivý a nedobrý. Tenkrát ale člověk nad tím nepřemýšlel. Umíš si představit, že to udělá tvoje vlastní dítě? Jo, pořád se musím obávat, že všechno, co člověk kdy provedl, ho tak říkajíc dohoní. S tím se musí žít. Jaká česká slova znáš? Česká slova? No. Dobře. Špatně. Špatně. Jinak bych to musel... No, ale to v podstatě stačí. Dobře je vždycky dobrý. To jsem byl u tety, která mluvila česky. Tu jsem pořád navštěvoval. Myslím asi tak 3 měsíce, 2krát týdně. A chtěl jsem dědečkovi k Vánocům předvést českou vánoční koledu. A tak jsem se to naučil s mou chatrnou pamětí a dědečkovi ji přehrál k Vánocům. Tedy tu českou koledu. A on pak na konci řekl... Hezké. A to bylo anglicky? Takovou zajímavostí našeho zámku je obraz Velké Vánočky, kterou dostal 8letý Kryštof Václav Nostitz. Byl to synovec našeho zámeckého pána Hartvíka Nostice z rokitnické větve Nosticů. Vánočka měřila 160 cm, údajně měla být veliká jako
oslavenec a Nosticové si ji nechali vymalovat a pak byla takovou součástí jejich rodového majetku, si to vlastně předávali každá generace. Praha se honosí hned 2 nostickými paláci. Jeden je v ulici Na Příkopě. Dnes je známý jako Savarin. Nostický palác na Maltéském náměstí, současné sídlo Ministerstva kultury, nechal vybudovat Jan Hartvík, hrabě z Nostitz, nejvyšší kancléř, v polovině 17. století patrně populárním italským architektem Francescem Caratim. Palác pak prošel ještě několika úpravami. Pozdně barokní, rokokovou a klasicistní. Nosticové sem soustředili své umělecké sbírky. Palác jim patřil až do roku 1945, kdy byl vyvlastněn na základě Benešových dekretů. Krátce poté, co byl palác dostavěn, v něm byla založena Nostická knihovna, dnes jedna z posledních 2 palácových knihoven v Praze. Spravuje ji Národní muzeum. Její fond čítá 16 000 svazků a je stále využíván. Asi nejlépe se tu vyzná doktor Richard Šípek. Nejvzácnější knihy, které byly součástí tohoto fondu a záměrně používám minulý čas, bohužel tuto knihovnu už opustili. Jednalo se jednak o 42řádkovou Gutenbergovu Bibli, tedy jeho první skutečně velké tištěné dílo. Ta zmizela na konci 18. století a po dnes již bohužel nezmapovatelných osudech se objevila znovu na začátku 20. století na aukci v Londýně, kde ji koupila Huntington Library z Kalifornie. V druhém případě se jednalo o autograf, čili o rukopis psaný rukou samotného autora. Je to dílo Mikuláše Koperníka De Revolutionibus Orbium Celestium, čili o obratech nebeských sfér. V němž poprvé formuloval svou teorii heliocentrického uspořádání sluneční soustavy. Tento rukopis byl předán jako státní dar roku 1956 Polské lidové republice. Zlaté období zažívala knihovna v polovině 18. století za vlády Františka Antonína hraběte z Nostitz, stavitele Nostického divadla. Tehdy knihovnu spravoval František Martin Pelcl, první profesor českého jazyka na Pražské univerzitě. A bádat sem chodil i Josef Dobrovský. V knihovně se nám dochovaly také intimnější památky na členy rodu z Nostitz. Mimo jiné toto fotoalbum, které si založil poslední majitel této knihovny Ervín Leopold Mária Alexius hrabě z Nostitz a Rýneka. A kromě jeho malůvek, pohledu od rodičů z cesty do Egypta a dalších fotografií obsahuje také několik fotografií jeho samotného, například zde. Máš nějakého oblíbeného předka svýho? Je určitě otec. No tohle ten, co tady postavil tu divadlo. Asi nejznámějším předkem Nosticů je už několikrát zmiňovaný František Antonín hrabě Nostitz-Rýnek, nejvyšší purkrabí pražský a prezident královského gubernia. Ač sám německé národnosti, patřil mezi význačné obhájce českého jazyka. Výchovu svých synů svěřil takovým slavným českým vlastencům a učencům, jako byli pánové Dobrovský a Pelcl. Zakladatelem linie Nostitz-Rýneků, která přišla z Lužice do Čech, byl Jan Hartvík hrabě Nostitz-Rýnek, nejvyšší kancléř českých zemí, který byl povýšen do hraběcího stavu v polovině století 17. Bedřich Leopold hrabě Nostitz se roku 1920. oženil se Žofii, kněžnou z Hohenburgu.
Jejím otcem nebyl nikdo jiný než následník rakousko-uherského trůnu František Ferdinand d'Este, maminkou Žofie Chodková. Oba byli zavražděni roku 1914 v Sarajevu. Malé Žofii bylo tehdy 13 let. I jako 95letá dáma na tatínka vzpomíná. Tatínka jsme vždycky ctili a milovali. Pořád byl kolem nás a staral se o nás. Musím říct, že byl přísný. Často nás i káral, ale měl nás rád. Vždycky jsme cítili, i jak moc pro něj znamenáme. Když měl hodně práce, třeba vykonával audience a tak, sedávali jsme v koutku a mohli si tam hrát. A večer přišel k naší postýlce a popřál nám dobrou noc. A vždycky to byl ten milovaný, dobrý tatínek. A malá kuriozita. Mezi předky Nosticů se řadí i Sněhurka ze světoznámé pohádky. Nebohá dívka, kterou vyhnala zlá macecha do lesa, prý skutečně žila někdy ve 13. století a pocházela ze šlechtické rodiny Rýneků. Bylo, nebylo. Aspoň takto tvrdí německý historik Theodor Ruff ve své knize Kráska ze skleněné rakve. Byli tvoji rodiče přísnými rodiči? Jakou jsi měla výchovu? No někdy, my jsme měli v Planý, to asi ty taky máš, ty dveře jsou, není to jedna dveře jenom, ale jsou dvojí. Někdy mě tam zavřeli. Otec, mama ne, ale otec mě tam někdy zavřel. Takže jsi byla, což je vidět doteď, byla jsi živé dítě. Ale tak, jak si některý lidi představujou, že člověk má takzvanou aristokratickou výchovu. Ne, člověk byl prostě vychováván, aby byl slušný. Ano. Já nevím, dostali jsme špenát, co jsme nejedli večer, jsme dostali ráno, protože má se to jíst. Ale to asi mají všichni takhle, ne? Ne, myslíš, že ne? Ne, nemají. V některých rodinách děti netrápějí. Já jsem byl trápený úplně stejně. Stojíme v místě zámeckého parku prostřed, kde bývala i slavná oranžerie, kterou nám za totalitního režimu zbourali. Předtím, než nám zbourali v 18. 19. století, tak nám tady Nosticové pěstovali ananasy. Ananasy byly vyhlášeny, byly dováženy až na Vídeňský dvůr. A dneska máme místo oranžerie mateřskou školku. Zámek a slavný park v Průhonicích u Prahy také patří mezi bývalé majetky rodu Nosticů. Od roku 2010 je park národní kulturní památkou a byl zapsán i na seznam světového kulturního dědictví UNESCO. Roku 18. se zámek stal rodovým sídlem Sokolovské větve. Zdejší park pak o 5 let později založil s mimořádným estetickým citem hrabě Arnošt Emanuel Silva Taruka, manžel Marie Antonie, hraběnky Nosticové. Svatba se konala tady v Průhonicích, v kapli Panny Marie. Hrabě Silva Taruka přikoupil ještě další pozemky a vytvořil tak krajinářský skvost na rozloze 220 hektarů. Prý ho to ale finančně zrujnovalo. Výběr a výsadba rostlin podléhaly rafinovanému řádu, aby zůstaly zachovány průhledy na zámek. A kromě hodnoty estetické má park i nesmírnou hodnotu vědeckou. Víš ty rodové hesla Nosticů? Nevíš? Ne. I když ty máš už svoje heslo pomáhat. Ano. Pomáhat ze všech sil. Nové nostické heslo pomáhám ze všech sil. Dobrý, děkuju. Rodové heslo Nosticů upadlo v zapomnění. Možná ani nikdy neexistovalo.
Nenajdeme ho na nostickém erbu, není na nostických stavbách, neobjevuje se ani v literatuře. Dnešní nosticové ho neznají. Paní Matilda však vtiskla pod rodový erb s kotvou heslo nové. Pomáhej bližnímu svému. Existuje, teď se ptám vážně, v Rakousku pojem modrá krev? Myslím, že to pochází od starých žil, které pak spíše vypadají jako modré. To znamená, že když se podíváš na své žíly, máš modrou krev? Ne, vlastně si je vůbec neprohlížím. Nechci je vůbec vidět. A už vůbec se nerad dívám na krev, takže jsem rád, když se při fotbalu nezraním. Jo. Setkáváš se s výrazem máte modrou krev? Já ti řeknu, že já tu slovo už nemůžu slyšet.